Zdravím všichni, tady je Malfice, a já vás vítám u čtvrtého dílu z naší Let's Play série na hru Far Cry 3. V minulém díle jsme byli opět zajeti Vasem, víš co, pohoda, zase jsme zdrhli a tentokrát i s naší milovanou. Podívej, jak krásně vypadá, ty vole, u Oničku, prachu, ty vole, mumí. Pokračujeme dále, zbývají myslím, že tři přátelé. Tak, jsme venku, ty vole, parádní noc, pecka. Co teď, brácho? Co máme za úkol? Co? Hello? Jason, I've tried to reach you many times. What happened? Voss captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out. You need the power to defeat Voss. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra. You are ready. You must go to her. Who is she? Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates. All right. Dobře, takže se seznámíme s luxusní Citrou. Citron nahned, jo, nebo jak to funguje. Dobře, jak to máme daleko? Ježiš, to je štrka. No ty vole. Dobře, tak asi tady sejmu nějaký ty outposty. Ale jako kaju, mám jeden outpost, brácho, to není takový peklo, ne, víš co. Přežiješ, už co. Au, jede. Nemohl jsem si nic udělat předem, ani kůže nic, takže pokračujeme tam, kde jsme přesně skončili. Protože jakmile bych vylez z té jeskyně, já jsem to prostě blbě vypnul, víš co, se stane. Tak. Jsme tu. Outpost nahned, aspoň si vyzkoušíme, jak jsme přesní dneska, víš co? Jinak už to jede zase úplně krásně hladce, jak to, že nemám gany. Proč mám kolta? Ti dobře. Tak, vylepšíme si nějaký krásný rostlinky. Vylepšíme výroba, pojď mi. Tak, to je ono, nažer se. Tak, už můžeme nosit pět injekcí. Tak, co tu máme? Jaký borci, jo, tady. Tady máme jedno z těžký recon, víš co, toho klepneme asi jako první, jo. Tak, pojď mi. Co? Dobré. Tak to zase nevyšlo, jak bych chtěl. Jo, já ten Colt mám vlastně z toho auta. Jasné. Co ti je? Kolik vás tady je? Pecka. To bylo těžký, oh boy! Zajímavý, že jsme začínali Far Cryma čtyřkama, čtvrtýma dílama. A tom to bylo fakt těžší, no, jakoby. Je to starší díl, ale nečekal bych, že to bude až takhle brutálně. Co ti je? Jo, teď jste se sem přisrali, výborná práce. Dobře, borci, dobře. To je jasné. Tak, já si zase v sebe ruším jedno, co musím. A uvidíme se u Citry, která by nám měla pomoct získat sílu. Naučí nás nový skilly, víš co, dovednosti, tady to nahned. No uvidíme, kam se hneme vodní, no. Ve, co jsem si všiml? Po každý jsou tam jiný beaty. To je luxus. Co je, vole? Už se tady hří. Co ti je, hej, vepřík? No, už ho nechci. Co vám je, vole? Hele, zase přijíždění, jdem. To je jasné, všechno, co řekne, že já jsem vyjel z cesty. Ne. Já nemůžu řídit. Já vám to tam asi skipnu, borci, protože to je... Hele, bugina, no tak to už se projedem, brácho, ale nejdřív si tady vyberu ty bedny. Ale to je jasné, všechno, co řekneš. Chás, brácho. Tohle prostě, ty se podíváš a úplně, tak tady byl Melfi, víš co? No jo. Melfi, jde řidič, pojď mi. Na koně. Tak, jedem umbi. Co to má grády, ale to nechceš zažít. Jo, jo, dal jsem to, pecka. Co vám je? Tam nějaká přestřelka hromadná, Já jedu na misi, Citra mě má naučit nový ty skilly, ne? Moment, důležitý detail. Zase jiný beat. Na, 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 no, la,
Lá, pecka, ty vole, je dobré. To chceš slyšet. No to je outpost, na ten už seru. Si udělám jindy, víš co? Hlavní je příběh, víš co? Náhne. Do prdele. To asi nepřejedem, co? Já nemůžu vyhazovat granáty za jízdy. Musíme vyzkoušet nějaký ten granát. To chci odbouchnout, já už nemám, jo. Tak jo. Týpek, I'd better take a look. Tady, vole, bouchnou auta, vole, všechno, nic, jo, dobře. Řekni mi to AI, zrovna není ta nejostřejší tuška v penále, víš co? Nebo něco takovýho. Do prdele. Dělej. Já jdu pěšky. Tak, jsme doma. Už jsme tady, sejnal jsem si další auto, víš co? Jsem si řekl, že jsem nějak línej chodit. Tak, setkejte se s Denisem. Dobré, dobré. Tak už jsme tady, uděláme luxusní drift. Co, brácho? Jak se máš? Dobré? Kde je? Jason, stand still, in plain view. No sudden moves, okay? Dennis! Who stands beside you? A young warrior, here to be presented to Citra. Proceed! Follow me. To jak rychle otevřel tu kamennou bránu. No to je jako nějaký klan, jo, přímo. Jakoby, víš co, nebo něco takovýho. Mají pěkně udělaný. Čumí nějaký borci, vole. To připadá, vole, jak když jdeš do ringu v UFC, víš co, jak všichni na tebe čumějí, vole, kolem. Co je, vole, víš co. O. Outsider in here? I found the one who will not fail. Get back. Berhenti. Let me see your arm. This is Jason, the one I've been telling you about. Hi. Do they teach you to speak without permission in America? No, I learned that in French. Ostrý jazyk, víš co? Ona hned. Sena Pankabawa. Co, jaká panka bava? You are brave to joke in the face of death? Fine work. I'll give it back to you, but I cut it off! I thought you liked jokes. Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard, fewer still. Why are you here? I need the strength to defeat Voss and save my friends. Is that all? I will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us. Well, then I will become a warrior. Very funny. Please leave. He took my brother. Then I will do anything to get him back. Berikan saya herba. Bring me what has been lost. And we'll talk. Wow. Citra saw the fire in you. And what does she mean, bring her what has been lost? Drink, and you will find an answer. Is this stuff dangerous? You are speaking out of fear. Do you desire the power to save your friends? Yes. Then drink. A nestačí být třeba jenom tvrdý, proč musí chlastat tady ty vole? Dobře.
We spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want. No, tak bys si chtěl zase další věc, to je úplně normální. Když něco chceš a získáš to, tak pak chceš zase další věc. No, takže jsem ti odpověděl, brácho, jo? Penna hned. No, zahrál bych si ten pokry s vám, ale já nemám furt money, víš co. Co, oni zmizeli? Ti dobře. Okej, okay. Hej, pojď sem, brachu. Toho znám ze čtyřky. Je Freyris. Co? Ale tomuhle se nediví, víš co, tady všichni před tebou všechno roste, vole, to je úplně beautifa. Nádhera jak svině. Ty vole, to udělali fakt dobře borci, ty vole, to je uch. Upřímně, trojky jsou za mě úplně nejlepší díl ze všech Far Cryů prostě a to mi nikdo nevezme. Tady to, no. Předera, ty vole. To bylo dobré. Jo, to je ten náš mladší bratr. Já chci víc vidět, tak co to je? Jo, takže musíme najít teď ten kus nože. Co, kus nože? Prostě nůž, nějakou díku. To jí přineseme a ona nám dá nějakou sílu, jako kdybychom potřebovali být nějak extra tvrdý nebo co. Tebe musí vždycky něco spadnout, nebo musíš chcípnout, aby se probudil, vole. Saw my friend and my little brother Riley. And then I followed a man in a white suit. I saw a shanty town, a bar. It was dark and dingy and And an ancient knife? An ancient knife with a decorated blade. How did you know? You talk in your sleep. There's a shanty town to the east in pirate territory. Okay, then that's where I'm headed. Oh, but the town is big. How are you going to find a knife? Simple. I'll start with the man in white. Pecka. Takže si ho najdem, víš co, prďáka, ale jdem. No, tak to máme za sebou. Takže se teď vydáme za tím týpkem v bílém obleku. No a já si možná ještě tady, počkej, kde to je, máme to objevený? Nemáme to objevený, tak borci, místo toho, protože si to chci nejdřív všechno objevit, že jo, musíme se dostatečně vylevlit a takovýhle, tak si asi dáme jeden ten vedlejšáček, víš co. No, nebo tady outpost radši. No. Zajezdíme si trochu, víš co, a jedy bomby. Ne! Jsme záhadně skončili úplně v té samé vodě, jako s tím prvním autem. Já jsem si řekl, že... Já jsem si totiž myslel, že je to rozbitný. Ono to bylo rozbitný, ale deflektnulo mě to na druhou stranu. Dobře, dobře, dobře. Víš co? Ale musím... Ne, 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 rychle pryč.
Tak, borci, jsme tady. Uděláme poslední outpost a tady to típnem, no. A příští část si dáme o trošku delší, protože teď tady nemám co dělat. Jen, zbývá jenom ten outpost, pak musím zase prozkoumávat ten svět, víš co, abych se ho víc odemk. Chci vás to ušetřit, protože je to jakoby už ztráta času, ta hra je stará, že jo. Prdele. Ne. Ty vole, ten stealth je úplně stejný jak moje řízení, ty vole, vždycky to poseru. Musíme to trošku oběhnout, víš co, no. Nějakej stealth, vole. Jsi tady ožrali, je ti dobře, vole. Nazdar. Tak, co se děje dál? Tamhle kámen. Ne. Počkej, prachu. Zkusíme ten kulomet. Ale já už to mám hotový, co? Ty autobusy jsou strašně krátký, ty vole, borci. Už se zase přijeli, ale čučup. No, přímo. Pojď mi. Už je po všem, borci, jo? Tady už není nic k vidění. Co mi na to řekneš? Co? To je jasné. Ale co je třeba pozbírat, víš co, nebo něco takyho. V této oblasti byla odemčena nová, co? Moment, myslím si něco odemklo ještě. Pokříček. Tak se na ní ještě dneska vydáme, víš co, proč ne? Je to jenom 200 metrů, to bych měl ujet, víš co. Je to vždycky takhle střihneš prostě ze silnice, jsi happy. Perfektně zaparkováno. Jsem tady šéfe, vole, tentokrát mamaný. Pojď mi. No to jo. Tak dáme si asi zkušenýho, nedáme si experta, to zase ne, víš co. Tak ukaž, jak se to tady grandí. Přeskočit, jedem. Tak, podívat se na karty. No, to nemusí být špatný karty. Složit karty do rovnání, takže callujem. Pojďme. Jsou pěkný animace, ty vole. 6-6, tady tam jsou dva. Tam je jeden pár. Já mám hovno. Já to musím složit, borci. Já si nic dělat. Nebudu riskovat. Tak, jak to vypadá? Dvojka káčko, ty vole. No, to nemusí být špatný. No, tak já callu. Pojď mi. Ty vole, ta hudba v pozadí, to je něco, ty vole. Pro, ty vole, on to... Dobře, zkusíme to skolnout, ještě víš co, uvidíme, víš co. Tak, co tu máme, o jaký karty hrajem? Ty vole, my máme triple. No tak, to nechceš zažít. Šum na to, brácho. Máme trojici, ty vole. Rýznem to na all-in. No, pojď mi, neboj se toho, ne. Co ty? No. No a kolik jsem vyhrál? Dej mi money. $217, pecka, tak a jdem do prdele, dělej. Vklad byl, takže $67 jsem vyhrál, jo. Pecka, máme na hru, víš co. Chás. Koupíme si nějaký ten drohlík, víš co. No, tak to byl poker. Beautiful Veta, víš co, dobře jsme si to užili. Nebo aspoň já, jo, borcí. Tak, tady si vyberu bedničku a v příští části se vrhneme fakt na ten příběh pořádně a objevím tu mapu, ať je co dělat. A díkám všem za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a pokud se nedal, tak určitě zvažte do další části. Zatím čus, borci.